picture? You had an agent on the inside, and 47 killed him? We've got it on videotape. The incident put us back on 47's tail, which eventually led to his destruction. You actually caught him? We didn't just catch your urban legend. We killed him. I assume you can prove this. I intend to give you incontrovertible evidence. But how? There was a bit player for the mob in a certain witness protection program. He was protected 24/7 by some of the most dedicated professionals we had. 47 came for him anyway. And you killed him? Bring out the car. Wait a second, Jack. Come on. You can't just leave me hanging. Bring the folder. We'll talk on the way. The way where? To your proof. OK, takže čau, tady jenom kredité a vás tady vítám u další epizody ze hry Hitman Blood Money, takže jdeme na to. Tady to video bude možná malinko kratší, protože tady ta mise je kratší a já už nechci začínat novou misi, protože tady to chci mít spíš jako takový walkthrough než tradiční let's play. A takže se do toho pustíme. Tady ta mise samozřejmě jako spousta dalších misí jde hrát jiným způsobem, než to hraju já, ale... Tenhle ten způsob je takový nejrychlejší, nejjednodušší a nejlepší, si myslím. Takže já se tady vezmu tyhle ty otrávený koblížky a přidáme tady agentům FBI v tady tom autě. Jsou prostě strašně nenápadný, takže čau chalani, přinesu vám nějaký koblihy. OK, sorry. Já jsem za těch koblih ani nedotkl, kámo. Ani jsem z nich nevolízal ten cukr. Vážně, ne? Přísám. A jo, přesně tak, jsou to čerstvý donaty. A rozhodně jsem do nich nenapustil žádný jed ani sedativum. Neboj se. Kámo, mě můžeš věřit. Jo? Přesně tak, dejte si, chlapci. Dejte si, do těch jsem nachcel. Kdo ví, v jakém filmu tohle to bylo? OK. Takže chlapcům je nějak špatně, ale ne. Ale ne, to není možný. Jak se to stalo? No, co se dá dělat? Nezbývá mi, než to vzít za ně. Když se tady chtějí takhle válet a spát, tak někdo za ně musí pracovat. A Agent 47 je naprosto ready na tuhle tu práci, protože to miluje a je to hrozný workaholic, takže já se tady vyřadím rozvody. Nechci se nějak zdržovat, takže nebudu čekat, až sem někdo přijde. Tak, teďka jeden z těch agentů sem přijde to opravit, nebo pokusí se. Měl by teda. Zatím nikdo nejde. A, už se zvedá. OK. Možná jsem to udělal totiž moc brzo, proto se zvedá až teď, ale to je jedině výhoda, protože já potřebuju čas tady v tom. Než on se vrátí. Tak, musím totiž sejmout tady toho. Injekcí s jedem. A rychle ho odklidit, než se vrátí. A on se vrátí poměrně rychle, takže to musí být fakt rychle provedený. Já se musím vzít jeho zbraň. Nebo teoreticky nemusím, ale můžu. Protože ji možná využijeme v jiných misích. Tak. A teď se ho pěkně odtáhnu. Tady do té skříně, nebo co to je. Do tohohle toho kumbálu. Pojď, kámo. Pojď, tak, OK. A zavřít dveře, rychle zavřít dveře, než někdo přijde. Výborně, teď odsaď můžu v klidu vypadnout. Protože elektřína už byla opravena. Nazdar, kámo, nemáš cígo. A teď se musím převlíknout za jednoho týpka, za čističe bazénu, mám takový dojem, to je on. Takže tady toho musím teďka sejmout nějak. Kam jdeš, kámo? Doufám, že jdeš dovnitř. Jo, přesně tak. Já tady nic nedělám. Don't worry about it. No prdele, na co čumíš? Jsem prostě jenom agent FBI. Nevšímej si mě. No. Dilina. Já se ti musím smát. Ono se to musí zavřít, já to musím nejdřív odemknout. OK. Co se ti zase nelíbí, ty...
gay. Ne, zabít ho revolverem by určitě nebyla dobrá volba. Ale použít na něj injekci se sedativem, to je to, co my potřebujeme. Protože přece jenom ho nechci zabít, potřebuji ho jenom uspat. Jinak bych to nemohl splnit na Silent Assassina. Takže se převlíknu tady do těch jeho teplých hadrů. Zase za sebou zavřu. A můžu jít sem. Musím jít tady za tou štětkou. Která furt chlastá, je úplně sfetovaná nebo jenom ožralá, nevím, ale každopádně vypadá děsně. Říká nám, že bazén není jediná věc, kterou potřebuje, abych spravoval. Možná by potřeboval kromě bazénu přeleštit tak něco jiného, a to my teďka bohužel musíme udělat. Oh no. Podívejte se, jak chodí, ne? To je úplně mimo, kámo. Ještě tamhle ten clown, ten vypadá taky divně. Ten vypadá taky, že je hodně mimo. Tak dělej. Tohle to prostě zabere trochu času. Protože ona je fakt pomalá, úplně retardovaná. Běž, ne? Ale klauna ani nechtějí pustit, nebo co? Mě by taky vlastně nepustili bez ní, takže já musím počkat na ní. Co to? What the? Kámo, nech toho. Ona jak říkala teďka, aby si se mnou nedělal žádný starosti, protože jsem čistý a stejně ze mě nespustí oči nebo něco takového. Nebo že se od ní nehnu. OK, to si jenom myslíš. Na co čumíš, špekoun? Tak pohni tou tvojí hranatou prdelí. Nemám celý den. A tady si pamatuju, že v jedné z těchto místností nahoře se nějaký agent FBI čuchal k dámským kalhotkám. Opravdu perverzák to byl. A to se ale dneska asi neukážem, protože já se tam nedostanu. To by mě zastřelili asi. OK, ona se nám musí nejdřív připravit, tak OK. OK. My si ji trošku budeme sledovat, ohlídáme si ji přitom. Aby nás třeba náhodou nechtěla zabít, nebo zradit, nebo něco takového. Aby se neschovávala do kalhotek žiletky, nebo něco takového. To by nebylo dobrý. OK, já si tě ohlídám. Celou dobu tě sleduju. Nevadí ti to. To už jsi jako ready, jo. Fuj, to je hnusná, ty vole. I'm not in the mood after all. I need a drink. Potřebuješ chlastat zase? To si ze mě děláš srandu? Táhni do háje. Tady máš všude flašky, tamhle máš rum. Co to je? Není to nějaký? Ne. Už jsem myslel, že je to nějaký Jim Beam, ale není. Hlavně ta flaška je kulatá a to Jim Beam není. A teďka nám říká, že se potřebuje natáhnout. To si děláš srandu. A já jsem myslel, že si užijem, baby. Neříkej mi, baby. Tak dělej už. Ti mám pomoc, nebo co? OK, takže jsme vzali tady ten náhrdelník s mikrofilmem a teďka se musím odsaď dostat pryč. Snad nebudu moc vadit těm agentům FBI, což bych mohl, když se tady pohybuju jen tak. OK, už jdu pryč, kámo. Neměj péči. Já nevím, jestli teďka můžu projít normálně ven. Snad jo, já myslím, že teďka by mi nic neměli udělat tady. Ale tamten se na mě moc teda netvářil. A tady ten se taky moc netváří, když jde hnedka za mnou. A v pohodě, čau kámo. Nedělám tady nic podezřelého a to, že právě teďka vycházím ven a vypadám úplně jinak, než jsem vypadal předtím, není vůbec podezřelý. Věříš mi? Já myslím, že mi věříš. OK. Takže převlíknout se ale ne za agenta FBI, ale do svého obleku. Tak. Šup. Zavřít dveře. A to by mělo být všechno. OK. Tak to bylo v pohodě, doufám, že mám všechno teda.
Doufám, že jsem na nic nezapomněl, ale mělo by to tak být. Uprchnout. Výborně, a stav našeho účtu už je 2 195 000 dolarů. Takhle to má být. Zabito celkem jeden a zabito zblízka jeden. Takhle to má být, prostě úplně čistá, krásná práce. Zase hodnocení Silent Assassin a čas dokončení mise 8 minut 54 vteřin, OK. Jedem dál. Splnění úkolů, blablabla, celkem vyděláno v misi 420 000, to se mi líbí. A je to. Tichý zabiják hledám policií. Vinný ranař Sinistra zabit. Policie se domnívá, že to byla nájemná vražda. To jsou keci, tak to vůbec nebylo. Tomu vůbec nevěřte. OK, takže já doufám, že se vám tahle ta epizoda líbila, že jste si ji užili. Byť byla trošku kratší, tak doufám, že z toho nejste nějaký zklamaný. Zatím se mějte pěkně, uvidíme se u dalšího videa a čau.